Ahoj, jmenuji se Honza Holub a vedu tým Kaskaderu Crazy Day. Děláme samozřejmě show po celé republice, ale jsme hodně zaměřený teďka na tady tu kaskaderskou výuku. Jízdy po předním kole, po zadním kole, nějaký smyky, drifty. Před půl rokem jsem si postavil šeskový CBRO, jsem to stihnul dvakrát zahodit, tak doufám, že se tady naučím, abych moc neopravoval a málo se hojím. Vůbec nemám představu o tom, že bych někdy mohl na motorce a mít takhle přední kolo ve vzduchu. Ale škola je pro všechny a je nám úplně jedno, jestli umíte jezdit nebo neumíte. Čau, jmenuji se Kuba, na motorce jezdím už asi tak 10 let a vždycky asi jako většina motorkářů jsem se chtěl naučit jezdit po zadním, tak jsem tady přišel, abych to vyzkoušel. Pokud se rozhodnete a nemáte oblečení, nemáte vybavení, vůbec to nepotřebujete, všechno vám tady půjčíme. Takže helmy, krunýře, ochrany kolen, kloubů veškerých dostanete tady zdarma. Čau, já jsem Lukáš Petráček, tady v kaskaderské škole Crazy Day, působím třetím rokem jako instruktor a je to práce, která mě úplně maximálně naplňuje, která mě maximálně baví. Předtím, než jsem dělal instruktora, tak jsem jezdil 15 let závodní trial a všechno, co jsem se do dnešní doby naučil, tak vám tady všechny ty informace předám. Za mnou vidíte probíhající výuku kurzu po zadním. Začínáme na skútrech, jelikož skútr je nejlepší stroj pro výuku balancu, který je nejdůležitější pro to, aby člověk uměl výborně ovládat motorku a byl si na ní 100% jistý. Učíme tady výuku slalomu, jízdy v kruhu, krizového brždění a výuku vyhybacího manévru. Takže podívejte se, jak to krásně vypadá. Nejvíc mě baví ježdění v tom kruhu kvůli balancu, jo, že se to dá různě naklápět. Jsem Jana Polák, dělám instruktora na kaskaderské škole Crazy Day. Jsem abstinent a jsem z Prahy, tak nevím, co je horší. Co se týká veškerých strojů, tak samozřejmě všechno je v ceně, takže máte k dispozici skútry, 125, 600, 400. Pokud něco zničíte, nikdo vám nic neřekne a všechno jde za náma, za firmou Crazy Day. Pak přecházíme na čtyřkolky. Jde o to, že vlastně u těch čtyřkolky neřešíte stabilitu do stran, pouze nahoru a dolů. Když to všechno zvládnete, už se naučíte krokem nějakým způsobem jezdit po zadních, tak přecházíme na 125. No a když to zvládnete ty 125, tak jdeme na 600. Myslím si, že teďka už mám ten správný základ, proto se to učit i třeba na svým motorce někde jakoby pomalečku, polehučku. Potom se třeba to střihá. Úplně. Ale pravděpodobně to vycíhneme úplně celý, takže už co se týká skupiny těch lidí tady, tak se to vždycky jako sejde. Takže jako ta atmosféra je tady super a je to i dobrý takový jako fakt aktivní odpočinek. Co se týká ubytování, tak všechno je v ceně. Máte samozřejmě plnou penzi, během dne je celý den tady občerstvení na letišti, v kamionu, kde máme veškerý zázemí, takže nepotřebujete opravdu pro tuhle výuku vůbec nic, jenom chuť jezdit. Ahoj, jmenuji se Michal Martínek a stunt tréninku se věnuju od roku 2009. V podstatě jsem trénoval 3x až 5x týdně a teď je to moje čtvrtá sezóna na velký motorce. Jezdím na Hondě TBR 600 Sport upravený a s klukama od Crazy Day jezdím vlastně letos druhou sezónu. No a jelikož mám už hlad, tak jdu objednat jídlo, ať můžeme jít směle jezdit. Čau. Já jsem tady na tenhle kurz přijel vlastně proto, abych se naučil jezdit po zadním, protože jsem z jízdy po zadním měl vždycky strach. A tohle z toho, to, že jsem se tady nacvičil tu jízdu po zadním pod dohledem instruktorů, tak mě to prostě pomohlo v tom smyslu, že už vím, jak se nastrojoval, už vím, co mám dělat. Určitě jsem pojedu ještě jednou, minimálně ještě jednou.